Dobrý den, já vás vítám u mého nového videa a dneska tu máme ukázku mých týmů ve FIFA 15 Ultimate Team, tak vrhneme se na to. Takže můj první tým, s kterým teď hraju nejčastěji, takže brána Casillas, výborný španělský golman, stopeři Inigo Martinez, Miranda, oba rychlí, docela siloví, Martinez výborný hlavičkář, Miranda taktéž. Nalevo mám Tremulinase, který už je i v inform, ve formě, ale stojí asi 20 tisíc, takže zatím ne. Napravo je Juanfran, se mi jeví zatím jako lepší než Carvajal. Ve středu mám Beňata, má výborné střely z dálky, opravdu skvělé. Na ofenzivní záloze mám Iska, ten nemá moc dobré statistiky, ale jako statistiky hraných zápasů u mě a různých asistencí a gólů, ale jinak jako statistiky ve hře má výborné. Perez taktéž. Ten je na tom trochu, no, o trochu lépe. Pablo Piatti, 19 zápasů, 5 gólů, 2 asistence, nic moc, ale výborný hráč. A nevěřili byste tomu, on měří 163 cm a má asi přesnost hlaviček 85, opravdu něco neuvěřitelného. A nevěřili byste tomu po druhé, protože mi proti 1,80 asi pit vysokému stoperovi normálně vyskočil, přeskočilo v pohodě a dal góla hlavou, takže se to už i projevilo. Na hrotu mám Rubena Castra, který má na Informa za 11 250 úplně nadpřirozené statistiky. Góly nic moc, ale... A Christian Tel, no nic moc, tak 14 gólů v 19 zápasech není úplně špatný, 8 asistencí, ale chtěl by to ještě lepší. A Christian Telo, zatím koupil jsem taky formu za 11 tisíc, zatím docela průměr. A tak tady lavičku mám takovou průměrnou. Tak jo, tak to by byl můj první tým, teď se vrhneme na další. A FIFA se sekla jako obvykle v poslední době. Tak, Italien, ten vůbec nemám dodělaný, ale to mi nemusí FIFA dělat, dobře. Tak, ten nemám jako ten tým, je takový jenom tak průběžný, ale jak můžete se na to podívat. Quadrada tady mám, který má u mě výborné statistiky, 83 zápasů, 16 gólů, 30 asistencí, docela dobrý. Guarina mám na levém záložníkovi, to je takový tým z hráčů, který jsem nekupoval, který jsem dostal prostě v balíčku. A Dumbiu mám na hrotu, s kterým nemám ještě odhraný ani jeden zápas, ale určitě mi napište do komentářů, jestli chcete vidět zápas s Dumbiou. Já když tak natočím, nevím o čem bych tady mohl tak víc mluvit, jo. Mám tady Gargana, který je teď upgradeovaný, ale nehodí se mi do týmu, protože Pjanic je výborný. A tak to by byl italský tým. Pak tady mám MLS Destroyer. Ten už jsem vám, myslím, ukazoval, jediný, co jsem udělal, že jsem si dokoupil Rimanda za 2100. On stál během toho turnaje MLS asi 10 000, takže to fakt jsem si nemohl dovolit. Takže Rimando, stopeři Valdez, De La Garza, napravo Gargan, nalevo Stewart. Tak ty kraje, tak ty nemám jakoby výborný, ale mi to stačí. Jednou za čas si s tím týmem zahraju. Střední defenzivní záložníci Bradley a Jermaine Jones, ofenzivní záložník Valery a povídám vám, tenhle ten hráč je výborný. 13 zápasů, 5 gólů, 7 asistencí, hodně důležité góly, důležité asistence. Pak zde mám Robbieho Keana, zápasy nic moc. To jsem vyhrál vlastně v turnaji. Je to vlastně úplně stejné statistiky jako normální. Dal jsem si ho na SOZ, jenomže je takový zelený, vypadá to líp ta karta. Pak tady mám Dempseyho. Docela taky dal pár důležitých gólů, ale čekal jsem od něj víc a na hrotu mám mistra Eddie Johnson, 13 zápasů, 13 gólů, 5 asistencí na to, že je fakt jenom rychle, je docela jakž tak dobrý hlavičkář a silovej, tak jako nic moc statistiky, ale jako góly dalo docela hezký, no to se musí nechat. Tak jo, tak to by byl MLS Destroyer, Friends vám asi ukazovat nebudu, to je jenom takovej, to není moc dobrý tým, vůbec ne. Ale German, ten taky ne, počkej, proč já to vlastně ukazuju, to jsou týmy. No tak jako, s tímhle tím týmem asi hrát fakt nebudu. A poslední tým, Inform Piatti, jo, to jsem vám ukazoval, ale teď vlastně ještě můj tým, který vlastně, s kterým hraju dlouho, a to je BPL tým. Takže tým z anglické Barclays Premier League. Branka, Joe Hart, upgradeovaný, nebo De Gea. Je to takový 50-50, protože De Gea sice má lepší hodnocení, ale někdy mě fakt naštve. A pak když tak v záloze tady mám, že jo, Čechýňa. Pak stopeři Gary Cahill a Laurent Koscielny, neupgradeovaný.
tak zatím si ani nepotřebuji dokupovat. Napravo mám Kleina, kterou jsem ho doporučoval někdy dřív. Přijde mi prostě lepší než Volker, ale tak možná to je jenom můj názor, ale tak nevím. Nalevo mám Klišiho, střední defenzivní záloha mám Matiče, s Ramiresem, střední ofenzivní záloha mám Eriksena a Ezila. A hrot mám, tady mám Balotelliho s Kanem, ale jinak tady mám, vlastně já to mám taky proházený. Pak tady mám Jovetiče, Cuadrada, který mám vlastně v tom italském, Gerarda, Sancheze, Čecha, Van Persieho, přemýšlím, že bych prodal, ale moc bych na něm jako nevydělal. Chci já fakt koupit po 10 tisíc, to je fakt strašný ty ceny. Když si to vezmu, tak ve FIFA 14 stojí 40 tisíc, tady taky na začátku takhle stál a on prostě spadne na 10. To je prostě hrozný na hráče, který má hodnocení 88 a je z anglický ligy. Nechápu. Stejný tak s Falkem, kterýho jsem prodal taky za nějakou stejnou cenu. Starič, výborný hráč, 38 zápasů, 26 gólů, 22 asistencí, který ještě hráč tady stojí za zmínku, pak určitě ten Balotelli, 49 zápasů, 50 gólů, 18 asistencí, fakt zatím můj nejlepší střelec. Harry Kane, docela dobrý hráč, takový. Mám na něm lovce, tak jako je dobrý, teď má inform kartičku, mohli bychom se podívat na inform. A online turnaj. Tady je tým týdne, on ještě není vydaný novej. To jste se docela zpozdili. Jo, je už, je to tady. Je tady pan mistr Zlatan Ibrahimovič. Fakt statistiky, 95 střela, 84 přihrávky, 90 dribbling. 90 fyzika. No, fyzikální statistiky. No prostě a 78 rychlost na 195 cm vysoký útočníka. No, nekup to, ale fakt peníze na to nemám. Kdo tady stojí za zmínku? Žirut. Mata je na pravém záložníkovi, tak to fakt není moc lákavý. No, a pak tady ještě Rod Funny. Všechno je funny, no. A jako je přesunutý na střední obránce, 81 rychlost, 70 dribbling, 68 přihrávky, 78 obrana, 78 fyzika. Tenhle ten obránce je jeden z nejlepších stříbrných středních obránců, fakt teď. A tady je právě Harry Kane. A docela by mě zajímalo, to se asi nedá zjistit, kolik stojí. Ale když tak bych si ho koupil, kdyby stál třeba do 30 tisíc, nějak bych se ani viděl, protože by mě fakt zajímalo, jak se s ním hraje. Takže tohle bylo vlastně z dnešního videa vše. Ještě vám ukážu, že vlastně teď je turnaj, na který se vrhnu a určitě z něho můžete ještě čekat nějaký zápas Foot Birthday Cup, protože už je 6 let od vzniku Football Ultimate Teamu. Každý den dostáváte nějaký zdarma balíček. Mě nějak minul 35 tisícový balíček, nevím proč. A vlastně za offline dostáváte 7000 mincí a jeden balíček vzácných hráčů, což je vlastně 50 tisícový balíček a je to na světovou třídu. A za online dostáváte 15 tisíc a jeden balíček stejný. A máte už jen 3 dny a když to budu vydávat, tak už budou tak 2 dny až míň ještě no, hodin. No, takže já se na vás budu těšit u dalšího videa, což bude zase zápas FIFA. A tohle to je pro dnešní video vše. Tak zase někdy příště, čau!